pracuje jako koordinátorka metodička se zaměřením na nadané a zároveň je také akademičkou nebo vyučující na univerzitě, kde se zabývá vzděláváním prostě těch budoucích pedagogů, doufejme, právě v té oblasti nadání nadaných dětí, takže velmi, velmi si myslím, že vhodným způsobem by mohla i nám tady dnes přiblížit, jak s touto problematikou vlastně vstupovat do knihovny jako místa, kde tady to neformální vzdělávání probíhá, ale ty nadané děti sem přicházejí, jak jako jsou součástí toho školního vzdělávání, takže děkujeme se na příště, ale dávám vám to. Dobrý den. Jak už řekla paní doktorka Mazáčová, přizvala mě na tuhle konferenci, abych vám otevřela téma nadaných dětí. Já jsem to se nad tím zamyslela a ta nabídka, která dneska bude, půjde ještě o kruček dál, než tady vlastně představila to paní doktorka, protože ona představovala ty nadané jako součást skupiny, která přichází do knihovny. A já když jsem o tom přemýšlela, co vy jako knihovny všechno umíte, děláte, za co vám patří neuvěřitelný dík, tak jsem vám našla prostor pro práci s nadanými žáky. Takže pokud by to někoho zaujalo, tak dneska bych byla ráda, abyste odcházeli i s inspirací, co třeba může být váš další krůček k tomu, s kým pracovat, jak pracovat, co se vám otevírá. Jako říkala paní doktorka Mazáčová, moje role je v Národním pedagogickém institutu jako krajský koordinátor vlastně péče o nadání. Proto tady teďka máme ten slide, my jsme NPI, protože NPI vlastně dlouhodobě zastřešuje tu péči o nadané žáky v rámci republiky. Takže v každém kraji existuje jedna taková osoba, jako jsem v Jihomoravském kraji, tady já, která víceméně síťuje aktéry, nabízí aktivity zejména do vzdělávání a zejména vlastně těmi našimi klienty jsou pedagogové. A to pedagogové z mateřských, základních i střední škol. A díky tomu, jak jsme vlastně s paní doktorkou Mazáčovou o tom mluvili, vnímám jako možnou cílovou skupinu pro nově se formující spolupráci třeba i vás jako knihovníky. Uvidíte, s čím dneska budete odcházet, protože a zadání bylo, aby to bylo i praktické. Takže nebojte, nebudu jenom mluvit, ale za chvilku budete i vy sami činit. A tady je jeden takový, jak už vidíte, hodně starý vtípek z roku 2016 ve smyslu ve třídě mám vozíčkáře slabozraké, 5 dyslektiků, 4 žáky s dysgrafií nebo dysortografií, 2 autisty a 3 se syndromem ADHD. To všechno v pohodě zvládám, ale řekněte mi, co mám dělat s těmi dvěma potížisty, kterým naměřili IQ 150. A takhle to je v tom terénu vnímané a je to tam vnímané jako dlouhodobě a pořád. A nevím, jestli sledujete vlastně tu scénu inkluzivního vzdělávání, vlastně k čemu došlo, jaká je ta proměna oproti předchozímu integrativnímu, tak inkluzivnímu přístupu. A zatímco ta integrace spočívala, jak tady teďka máme na tom slajdu, v začleňování jedinců se specifickými vzdělávacími potřebami do toho hlavního proudu, tak inkluze je zcela jiný způsob nahlížení a jiný způsob uvažování o vzdělávání dětí, kdy vlastně vychází z názoru, že každé dítě bez výjimky má právo na kvalitní vzdělávání v běžné škole, která je co nejblíže jeho bydlišti. Ještě podstatnější však je, že inkluzivní školství respektuje, přijímá a dokonce vítá hodnotu i jedinečnost každého žáka. Já to tady podtrhuji vlastně z hlediska té různorodosti, barevnosti a zaměření na každého jednotlivce, který v té skupině je. Takže inkluze ideálně je o individuálním přístupu ke každému žákovi. A to je to, co se nám vlastně nedaří ve třídách, kde je 30 hlav. Tak jenom, abychom si to jako rámovali. A odtud vlastně vychází i ten můj podnět, že vy byste mohli být těmi spolupracovníky. Z hlediska legislativy. Legislativa rozlišuje dva pojmy, a to je žák nadaný a mimořádně nadaný. Ukotveno je to vlastně ve školském zákoně a specificky ve vyhlášce 27 z roku 2016 sbírky. Za nadaného se pro účely této vyhlášky považuje především žák, který při adekvátní podpoře vykazuje ve srovnání s vrstevníky vysokou úroveň v jedné či více oblastech a mimořádně nadaný je mimořádná úroveň vysoké tvořivosti.
Tak to jenom, abychom měli nějaké ukotvení. A teď si pustíme video, než já budu mluvit o těch znacích. Jak vidíte, těch videí tam bylo několik. My si pustíme takové vstupní, abyste vůbec jako měli pojetí o tom, kdo to ten nadaný vlastně je. A pro vaši domácí inspiraci jsou tam další videa a dostanete spoustu dalších materiálů, kdybyste se tomu tématu chtěli věnovat. Tak, můžu poprosit? Tak, ona tam byla otázka, končilo to otázkou, nemáte ve třídě nadané dítě. Viděli jste v nějaké skupině, kterou jste provázeli, která přišla k vám do knihovny, nějaké nadané dítě? Má někdo takovou zkušenost? Poznali jste někoho takového, kdo neustále se na něco ptal, pořád měl, takže vnímáte tam, že by to mohl být váš šálek kávy se o nich dozvědět něco více, jak vlastně fungují. Takže tady, pokud vás to zajímá, jsou další odkazy na videa, která vznikla vlastně pod taktovkou paní docentky Portešové. Jsou krátká, úsečná a přitom tam je opravdu to gro toho, co byste se měli dozvědět. A teď se jdem podívat na to, jak to s tím nadáním. Prezentaci budete mít k dispozici, nemusíte mít strach. Reaguji na paní kolegyni, budete mít prezentaci k dispozici, ke všemu se dostanete. Teď, když se podíváme na to, jak vlastně na to nahlíží odborníci, tak jsou tady tři komponenty, a to je ta nadprůměrná schopnost, pak je to angažovanost v úkolu a tvořivost, jako tři složky, které musí jít z ruku v ruce pro to, aby se to nadání projevilo a aby došlo naplnění. Znaky nadání. Já jsem tam záměrně zvýraznila ty, co se týkají vás a co by pro vás mohly být těmi znaky, kterých si všímáte při návštěvách knihovny už u nejmenších dětí, protože to bývají čtenáři, 2 až 5 letí, to znamená od 2 let opravdu nadaní žáci jsou schopni číst. A poznáte je tak, že jako neslabikují, nejedou po písmenkách, oni opravdu budou číst literaturu, která neodpovídá, tak ve 2 letech nic neodpovídá jejich věku, ale opravdu jako neodpovídá. Já když jsem jednoho takového nadaného potkala ve školce, kam chodila moje dcera,
tak ten chlapec pouze probíhal kolem jídelního lístku a přečetl, co bude další den na oběd. Se říká, tak ten je jasný. To nebylo o tom. A ty děcka se naučí jako spontánně, ne, že sedí s maminkou. Ano, oni se můžou ptát, co tohle písmenko znamená. Ale pak už na nádraží vám začnou číst nápisy a postupně zjišťujete, že to dítě umí číst, aniž by ho to někdo cíleně učil. Takže tohle bývá jeden z těch znaků a tohle bývá to, čeho vy jako knihovníci si můžete všimnout. Že to dítě míří někam, kam by normálně ty děcka nešly. A brzké zájmy a intenzivní orientace na symboly, to je další věc. A mají rádi vlajky, značky. A chlapci umí vyjmenovat všechny značky aut. A takže to bývají takové jako nejtypičtější věci. Včasné a mimořádné vyjadřování často používají slovník dospělých. A není to tím, že jo, to jsou takový ty jako maminkovský skupiny, to je tím, že on vyrůstá jenom s dospělýma. Ne, není to tím. On tahle slova používá proto, aby vyjádřil, co si opravdu myslí. Mnohdy to taky bývají chlapci, kteří do 3 let nepromluví vůbec. A pak mluví i v těch celých větách. Vysoká míra zvídavosti, často i samostatnost při objevování světa, efektivní rychlé chápání, prostřednictvím zajímavých složitých úkolů a mimořádné výkony v pojmovém abstraktním myšlení, to pro nás bude taky důležité, výborná paměť a výrazná vlastní vůle. Ví, co chce a ví, kdy to chce dělat. Aktivita, nízká potřeba odpočinku, taky možná zaznamenáte, že si maminky budou stěžovat, tak něco jako, aby se zabavil, abych si mohla chvilku odpočnout, protože jsou neustále v interakci a neustále v akci. A tak, jak mají nízkou potřebu odpočinku, tak proto, aby nasávali ty informace z okolního světa, mají taky nízkou potřebu spánku a nízkou potřebu jídla. Takže jídlo nebývá to, co je odvádí. Neplatí to pro všechny. To doufám, že už jste pochopili od toho prvního videa. Tak, to, co je další důležitá věc, je, že jejich myšlení je divergentní. Představme si to opravdu, to už jsme tam viděli jako tu síť, jo? Jako tu síť, která je neuvěřitelně bohatá, propojená, takže i když dostanou pro nás jednoduchou otázku, tak jim třeba déle trvá, než na ní odpoví, protože zvažují všechny potenciální možnosti a to, jak to může být. Zaměřují se na rozmanitost odpovědí, nespokojují se s jedním řešením a vymýšlí vždycky řešení mnohem více. A může se taky stát, že postupují v mentálních skocích, což se nám zdá nelogické. Bývá to někdy jako, že u těch slovních úloh nepíší postup, protože oni ví, jak to je. Jo? Oni mají ten, říká se tomu, vhled. On se podívá a vidí. A nemusí řešit, jako, jaké kroky mezi tím byly. S čím se ten učitelský svět někdy špatně srovnává. Tak. A vyznačuje se přijímáním nových, zdánlivě nepotřebných informací, ale toho vede potom k originálním odpovědím a řešením. To si myslím, že by tady z toho stačilo. Teď se jdeme podívat ještě na vyšší vnímavost, na výkon kognitivních schopností. A ještě, co jsem nepředeslala, my se tady s tou prezentací i vůbec s mým vstupem budeme zaměřovat na děti kognitivně nadané. O tom nadání se mluví vlastně z různých typů inteligence, takže můžeme mít děti sociálně nadané, sociální inteligencí, můžeme mít děti pohybově nadané, můžeme mít děti umělecky nadané, ale když říkám třeba to umělecky nadané, jistě víte, že zrovna v téhle oblasti je Česká republika na špici. Protože tam máme systém uměleckého vzdělávání v podobě základních uměleckých škol a všechny děti, které vlastně projeví nějakou míru uměleckého nadání, máme podchycené. Nebudeme teďka se dívat na skupinu sociálně znevýhodněných a zabředávat do téhle role, nicméně tyhle děti jsou saturovány. To stejné se týká toho sportovního nadání. Máme spoustu sportovních klubů, spoustu sportovních kroužků. Je to něco, co je podporováno. Děti kognitivně nadané vlastně nemají prostor, kde by se realizovali. Ve škole to mnohdy není chtěno, jak jste možná zaznamenali už v tom prvním videu. To, co je jim předkládáno, není pro ně dostatečnou potravou. Nedostávají tam vlastně to, co by potřebovali. Nedostávají podněty, aby se mohli rozvíjet.
vlastně v tom svém rozvoji jsou bržděni, protože mají pracovat společně s ostatními. To, že už to dávno pochopilo, to, že to nepotřebuje pocvičovat, to, že by rád dělal něco jiného, na to často nebývá v tom hlavním vzdělávacím proudu čas. Takže tady se nabízí ten prostor pro vás. Já vám ukážu, jak se to děje vlastně v některých školách a kde by možná mohl být ten prostůrek pro vás jako knihovní. Tady ještě typy nadaných. Já už jsem řekla, že je to velmi různorodá skupina. Nemůžeme říct, že jsou nějaké charakteristiky, které jsou společné úplně pro všechny, když to tam nemá, tak není. A to je taky ten důvod, proč někdy učitelé těžko nadané žáky diagnostikují a těžko je odlišují od těch, kteří prostě nedávají pozor. Nepřichází tam vlastně s tím, že by hledali ty příčiny a důvody. Tak, ten, co je takovým ideálem a snem každého pedagoga, je úspěšný nadaný žák. Velmi dobře se učí, spolupracuje, dovede komunikovat s dospělými, v chování se nevymyká ostatním, bude se hlásit a reagovat dle pokynů. Vysoce tvořivý nadaný žák vymýšlí neustále nové věci a rád experimentuje. Chování těchto žáků může být konfliktní, protože má tendenci dospělé opravovat a korigovat. Je pro ně těžké se přizpůsobit pravidlům a chce je měnit. Možná vnímáte, že tady u toho žáka už je velmi důležité, na jakého pedagoga narazí. Protože pokud narazí na pedagoga, který přizná, že v téhle oblasti je zřejmé, že jsem toho nenastudoval tolik, kolik ty, protože to, co je specifikem nadaný, je, že pokud se pro něco natchnou, tak to dokážou studovat hodiny a hodiny. To budou taky v knihovně ti, co půjdou po těch knížkách o dinosaurech, o vesmíru, jo? To jsou oni. Hodiny a hodiny se ponoří do toho tématu. Takže je přirozené, že toho ví víc, než my dospělí, kteří vlastně tu paletu těch informací máme širokou, ale často povrchní. Nejdeme do té hloubky. Pokud si to ten učitel přizná a řekne jo, pojď nám teda říct, jak to je, kam věci došly v tomhle poznání, tak je to rozvojové. Pokud ale učitel řekne, no ty seš nějaký chytrej, ty bys tady mohl učit místo mě, tak to bývá ta první stopka, která ho zastavuje v ochotě nadále sdílet, co ví a s čím by mohl vlastně prospět. Takže tam je ten konflikt. Taky to bývá ten, co klade ty otázky. Pak tady máme nadaného žáka maskujícího své schopnosti. Vidíte tam tu Lízu, protože nejčastěji to bývají dívky. Protože pro děvčata je natolik důležité, aby byly součástí sociální skupiny, že někdy maskují, co všechno ví a jak rychle jim to zapaluje. Se být přijímaný spolužáky, často maskuje, schovává svoje nadprůměrné schopnosti. Bývá však i nízké sebevědomí a sebehodnocení. Často se týká nadaných dívek. Tak tady máme problematický typ nadaného žáka, protože to je ztroskotaný nadaný. Je v opozici proti všemu, je nespokojený, protestuje ve škole, protestuje doma, protestuje mezi kamarády, není s ničím spokojený, ale na začátku tam bývá nějaká negativní zkušenost, nějaké odmítnutí, něco, co vlastně mu nebylo povůli a on odmítá jakoukoliv školní aktivitu, je negativistický, neplní žádné úkoly, rezignuje a tady u těchto žáků do budoucna vlastně hrozí i předčasný odchod ze vzdělávání. Není výjimkou, že nadaní žáci často nedokončí ani střední školu. Nedokončí proto, protože jim to nedává smysl. Vzdělání pro ně nemá hodnotu a nedává jim smysl vlastně se někam posunovat v systému, který je zastaralej, zatuchlej, nepřizpůsobivej, neochotnej vlastně reagovat na potřeby žáků. Tak tady máme žáka s dvojí výjimečností. Dvojí výjimečnost znamená, že na jednu stranu má to nadání a na druhé straně je nějaký handicap. Ten handicap může být ve formě smyslového omezení, může to být porucha pozornosti, takže to může být nadání spojené třeba s ADHD a můžou to být další věci, jako třeba porucha autistického spektra. Školní výsledky zpravidla neodpovídají tomu nadání, protože škola se většinově zaměřuje na tu poruchu.
To znamená na to, abychom ho dostali do normy, ale nevšímá si toho, že v některých oblastech vykazuje vysokou míru, respektive nadprůměrnou míru dovedností, takže vlastně toto u něho neuzná. Může to být, protože zrovna u těchto dětí se nadání diagnostikuje v pedagogicko-psychologické poradně v okamžiku, kdy tam přichází kvůli tomu handicapu. Takže on přichází jako ze školy, hele, tohle je problém. A při tom problému, protože se dělá kompletní psychologické vyšetření, zjistí, že tam jsou velké výkyvy a zjistí tu nadprůměrnou intelektovou schopnost. Pak tady máme autonomního nadaného žáka, který je nezávislý, využívá školní systém ke svému prospěchu, umí tou školou proplouvat, současně bývá úspěšný, ví, kdy, s kým, o čem má komunikovat, komu kývne na olympiádu, jak to udělat, aby vlastně všude měl ty výhody a přitom vlastně byl schopen realizovat všechny svoje potřeby. U toho autonomního nadaného se předpokládá, že bude mít i dobré sociální kompetence, protože vlastně to s těmi dospělými umí. Tady máme vyjmenovaná ta specifika té dvojí výjimečnosti. Vidíte tam jako první specifické poruchy učení, jak už jsem řekla, dyslexie. Tak, tady jsou zhrnuté projevy nadání u žáků s dvojí výjimečností, protože na jedné straně jsou to ta pozitiva, na druhé straně jsou to negativa. Ve škole se zaměřujeme zejména na řešení těch negativ, ať už jsou to deficity ve čtení, psaní, stížená práce s textem, potíže s krátkodobou pamětí, ADHD, deficity v řeči, můžou to být i deficity v oblasti tělesné, senzorické a neuvědomujeme si, že tohle jsou všechno pozitiva, která ta děcka můžou mít a nás tak vlastně jako neosloví, jo? Přitom, jak tady poskytujeme podporu, tak si nevšímáme toho, že jsou tvořiví, zvídaví, myslí v souvislostech. Při dostatku času byli schopni vymyslet neuvěřitelně zajímavé řešení, protože my ten čas pro ně nemáme. Jo? Tady máš ten limit, ve kterém pracuješ, nezvládáš, jsi neschopný. Jo? Škatulka okamžitě bez toho, že bychom zjistili, jak to opravdu u něho je. A možnosti vzdělávání. Co tedy s takovým nadaným žákem, když zjistíme, že ho ve škole máme, tak co mu můžeme nabídnout? První, kdo by to měl řešit, je první. Instance, která může mnohé rozhodnout, je samozřejmě ředitel školy. Může vytvářet skupiny, možná jste o tom slyšeli, a pro žáky stejných nebo různých ročníků, a to v některých předmětech. Takže můžou být vlastně, musí to být skupiny prostupné. To znamená, že ten žák dostává nabídku, ale současně má kdykoliv možnost vlastně tu skupinu opustit. K čemu jsou ty skupiny dobré? No, jsou dobré k tomu, že tam potkávají ti nadaní žáci v uvozovkách sobě rovné. To znamená děcka, se kterými si mají co říct, pro které nejsou jejich problémy malicherné, neuchopitelné, kterým prostě rozumí. Společně pak můžou pracovat na nějakých projektech nebo se můžou vzdělávat konkrétním předmětu. Může se taky rozšiřovat obsah vzdělávání nad rámec stanovený příslušným vzdělávacím programem, to je to ŠVP, nebo umožnit účast ve výuce ve vyšším ročníku. Tohle všechno vlastně povoluje ředitel na základě doporučení ze školského poradenského zařízení. Se souhlasem může dokonce docházet k tomu, že ty děcka chodí na některé předměty do jiné instituce. Třeba děcka ze základky můžou chodit na střední školu, na chemii, na fyziku, do laboratoří. Opravdu se to odehrává, ale tady možná vnímáte, že je potřeba, aby ty instituce byly místně dostupné, a nebo tam byla nějaká osoba ochotná tohle řešit, protože sice vyhláška říká, tohle je možné, na druhou stranu tam ale nejde personální podpora, to znamená někdo, kdo by ze školy doprovázal toho nadaného na tu instituci. Abyste si to dovedli představit, to není jako, že ten nadaný je třeba jako, že by
studoval nebo kdy jeho schopnosti odpovídaly vlastně někomu, kdo je o ročník výš. Já jsem měla ve druhé třídě žáka, který když byl v pedagogicko-psychologické poradně, tak zjistili, že jeho matematické schopnosti odpovídají vlastně gymnazistovi na výstupu. Jo, takže ve druhé třídě on byl na úrovni 18-letýho. Takže to nebylo o tom, jakože my bychom ho mohli saturovat v rámci našeho vzdělávání na základní škole. Ale on tu podporu vlastně potřeboval někde úplně jinde. To, co tam samozřejmě pokulhává, tak je ta sociální oblast. A to bývá taky důvod, proč nedochází k přeskakování ročníku, ale případně k navštěvování té výuky. Proč to dítě nadále zůstává vlastně tím žákem té kmenové třídy a vypravuje se na výpravy do toho vyššího ročníku. Protože když se to tak neděje a my ho vlastně třeba ze čtvrté přehodíme na jeho úroveň. Ale my jsme začali později, paní doktor. Jo, to jo, já jenom. To jen tak rámcově. Pro vás už není zajímavé. Vy si víceméně můžete dočíst. Takže obohacování je vlastně ta cesta, kdy ten žák zůstává ve své kmenové třídě a my mu tam přinášíme ten diferencovaný obsah. To znamená něco na té vyšší kognitivní úrovni. Ne, že dopracuješ co ostatní a pak budeš dělat něco navíc. Pozor, jsou alergičtí na slovo navíc. Jo? Ještě si tam běž něco vzít, vyber si tam z té nabídky, co tam máme. On nechce dělat navíc, on chce dělat v tom čase, který máme určený, ale něco zajímavého, něco, co by mě jako saturovalo, něco, co by mě dávalo smysl. Takže musí to být úlohy s vyšší kognitivní náročností. Z oblasti jeho zájmu. Neznamená to ale, že dělá jenom to, co ho baví. My jako prověříme, jestli to, co budeme teďka dělat s ostatními, tak jestli on ovládá a nabízíme mu vyšší úroveň. Tak, ty informace potřebuje stále nové, dýchtí po nich, je schopen, pokud je podporován, je schopen vlastně vytvářet neobvyklá řešení a tak jako vám rozkvítá před očima. Co jsou jejich potřeby a co je motivuje? Motivují je šifrovaná zadání, něco, co není na první pohled jasné. Nejednoznačná, neúplná zadání, ale taky gradované úlohy nebo otevřené úlohy s velkým množstvím řešení. Tady vás možná napadá, jestli tak trošku se orientujete, třeba matematika Hejného. Jo, to je ten způsob, kdy neexistuje jedno, v uvozovkách správné řešení, ale kdy existují varianty řešení a pak se vám to v té třídě může lišit. Budou tam žáci, kteří jsou rádi, že vymyslí jedno a budou tam žáci, kteří vám vymyslí 10 řešení, protože najednou půjdou i do 10 jiných čísel, i když to zadání takové nebylo, půjdou do záporných čísel, i když to zadání takové nebylo, ale ten výsledek odpovídá tomu, co jste chtěli. Tak, to, co nás může teď prakticky zajímat, tak tady máme nějaké verbální úlohy. Mezi nimi můžou být logické řetězce, šifrování, nedokončený příběh, rebusy, hry ze slovy. První úkol pro vás. Mrkněte na to. Máte vytvořit vlastně slovní řetězec, který existoval mezi těmito dvěma slovy. Paní doktorka, chtěla by se to měli i praktické. Máme slovo sojka a posuneme ho na úroveň kobra. Co se musí stát, jaké mezikroky se musí stát, aby se následující slovo vždy lišilo od předchozího pouze o jedno písmeno? Ještě jednou, můžete to vysvětlit. Proto máte zadání před sebou, abyste si to mohli opakovaně ozřejmovat. Takže máme slovo sojka. Co s ním musím udělat proto, abych se dostal až na slovo kobra? Kolik kroků musím udělat? Tady změním jedno písmeno. Po každé změním jenom jedno písmeno. Tohle jsou úkoly pro nadané žáky. Často je potřeba si to doma nejdřív prostudovat, o co vlastně jde.
Z vašich výrazů teď vnímám, že vůbec nevíte, co veselá chce. Vy nás diagnostikujete, kdyby náhodou objevil nějaký mimořádný. Změním jedno písmeno. Sokáma, koka, kobrka, kobra. Mm-hmm. Tohle je jako řetězec, který ty nadaný baví. Jestli, jo, oni to ví a celkem rychle to udělají, jo? Jestli vás to teď rozčilovalo, tak to neberte osobně, prostě to vnímejte tak, jakože každý máme jiné potřeby, oni mají potřeby řešit toto, jo? Takhle můžete vlastně udělat různá slova. Je dobrý, pokud my nemáme ten hled a nevíme to, si to doma vyzkoušet, abyste věděli, kolik těch, oni můžou vymyslet jiné řešení, jo? Tady právě máte okamžik, jo? Kdy jsme to vyzkoušeli, a nadání vymysleli jiné řešení než my, jo? Ale vy musíte, ano, přesně tak, jo? A to je okamžitě říkáte, wow, na to jsem nepřišel, jo? Takže vidíte, samozřejmě, že cílem je vymyslet co nejkratší řetězec s tím, že dosáhnu cíle. A takhle si můžete hrát různě. Tady všichni vidíte, co máte před sebou. Znáte morzovku? Někteří kývou, že ano, někteří kývou, že ne. Takže vlastně s tou morzovkou můžete jakkoliv pracovat. Tady ji máme zaznamenanou. Vidíte tady J? Jo, tohle je J. Takže máme. Já smím bílý. Jo, tečka a tři čárky. Tečka a tři čárky. A vlastně tímhle způsobem tady máte, když tak morzovou abecedu, jestli už si to z dětských let a táborničení vašeho nepamatujete, možná mladší generace už neví. A tady jsem vám to dala i s tím řešením, abyste se netrápili. Jo? Protože to by bylo na díl. Tak, hac písmen. Tímhle způsobem to už je jako, jak se to zadává. Zadává se to správným, vlastně zadává se to prázdný. Vy vytváříte ten, toho hada. Já to pro vás mám, ale nevím, paní doktorko, jestli to stihneme. Máme 5 minut. Musíme je dodržet. Dobře. Tak, rozdejte si to. To mi za úkol na doma. Děkuji. Máme na to, že to písmeno vlastně má vždycky jinou pozici ve slově. Vidíte, že máte daný konkrétní počet hlásek, které musíte učit. A současně, když to chcete potom jako upgradeovat a udělat pro ně ještě složitější, tak můžete říct jenom podstatná jména, první pád a budou to jenom zvířátka. Zkuste ale předtím, jestli to existuje. Jo? Takže tady. Tady je to vaše zadání, abyste nebyli zmatení. Tak zkuste jestli, děkuju. Zkuste, jestli třeba aspoň někdo, aspoň nějaké, jméno. Třeba první tři. Co to znamená vlastní jméno? Tak vlastní jména, která to jsou? Názvy. Jména osob, zvířat, věcí. Jo, podstatná jména, jména osob, zvířat, věcí. Takže tam nemusí být jenom... teď vám nebudu nic říkat, ano. Ne, mám taky, mám Karla. Tak, super. Někteří už mají Karla. Samozřejmě taky můžete přemýšlet o tom, jestli tohle chcete, aby dělali ty děcka sami, nebo jestli chcete, aby to dělali ve skupině, nebo jestli dáte nějaký prostor, aby to nejdřív dělali sami a pak si sdíleli ve skupině. Paní Kolegyně, jak to prostě? Jak kteří? To právě záleží na tom, jak jsou dobří. Když jsou hodně dobří. Myslí, když jsou hodně dobří, 2 minuty. I dřív. Tady ten je, vy máte dlouhýho, jo? A to se mělo rozstříhat na proužky, to já už jsem při té hrubosti jako nezvládla. Pracujete ještě? Chcete pracovat? Aspoň toho jednoho. Aspoň jednoho. Ty 2 minuty. Až do konce. Jako všech 9 dáte? 9 jich mám před sebou.
Paní kolegyně už má. Pak domluvíme, kdy budete začínat, kroužek. Jak to u vás bude vypadat? Máte nějakou knihovnu k dispozici? Já teď knihovně si najám, takže tam to úplně není asi... Neznamená to, že když je tam jako umělecké nadání, tak tam nebude třeba matematické nadání. Víte, že jako hudba a matematika oboje jsou tu systémy a bývá to často, jo? Že matematicky nadání jsou zrovna ti, kteří ovládají hru na x hudebních nástrojů a podobně. Tak, trápí se ještě někdo, nebo už to chcete vidět, jak to může být? Neříkám, že tohle je řešení. Co je? No, domácí úkol. Tak, přesně tak. Takže toto jste neměli, tak si klidně doplňte. To je pěkné, ale dobré i pro seniory. Určitě. Já si totiž myslím, že řadu aktivit, které už knihovníci dělají v rámci tréninku paměti, protože když jsem se na to podívala, co tak jako se odehrává třeba v těch klubech, jo? Protože na školách, pokud už se tomu věnují, tak třeba vytváří kluby pro nadané žáky. Jsou to vlastně ty odpolední aktivity a tam jedou šifry, jedou tam vlastně paměťové věci, jedou tam to, co vy třeba děláte s těmi seniory, jo? To znamená zapamatování nějakých logických řetězců, jo? To všechno se tam odehrává. Tady jenom, abyste měli představu, ale vy ty náměty vlastně v těch knihovnách máte, jo? Nebo si můžete pořídit tu literaturu. Navíc kolegyně, které tady byly z Moravské zemské knihovny, tak vlastně říkali, že spousta těch databází je otevřených, takže jenom je o tom vlastně stáhnout si ty zdroje. Tady nějaké náměty, aktivity na šifry, jo? Tady tohle, vlastně tyhle, z čeho to vychází, tady tahle šifra, znáte ji? Tak, paní doktorka kýve, tak jim to paní doktorko prozraďte. No tak vychází. Pojďte. To je stará klávesnice, když jste měli starý mobily, jo? Teď už všichni máme takový ty jako inteligentní, chytrý, ale předtím tam byly ty tlačítka, takže to je normálně těch 9 tlačítek a vy máte pozici, jestli je nahoře, uprostřed, takže tohle je ono, jo? Akorát, že teď už ho nikdo nemá, takže se nikdo nemůže podívat, aby měl okamžitý řešení. Posun písmen v abecedě, jo? Takový jako běžná věc, která se dělá. Zlatá střední cesta, to znamená, my hledáme ta písmena, která jsou mezi tím. Klávesnice. Tohle je vlastně podobný princip, jo? Akorát tam máme písmena místo pozice. A tady máme to řešení, co si teď ani nevšimla. Tak. Tady tohle, jedna z dalších vlastně variant na morzovku. Můžete dělat jakkoliv, jakkoliv, jo? Akorát pozor, tady třeba u dětce, který mají dvojí výjimečnost, dyslexie, dysortografie, dysgrafie, je to hrozně rozčiluje. Tam fakt musí být nějaký to okýnko, který jede postupně, protože oni se děsí tím zmatkem. A ty děcka to motivuje, že vlastně mají přijít na řešení, mají přijít na nějaký klíč. Tak ještě tohle si zkuste. Najdi název města. Každej sám. Učíte, jak se s tím pracuje? Co bude tohle? Výborně, jo? Plíce, teplice, teplice. Diakritiku neřešíme. Nebojte, já tady nejsem proto, abych vás zkoušela. Polička. Tak, máme druhé. Pravá. Jeseník. Jeseník? Co je jeseník? Já to je. Co jde? Klidně může reagovat i někdo z domova, protože vím, že někteří jsou přihlášeni. Mnoho online připojený. Je tam někdo, kdo by reagoval z online? Reaguje nám někdo, paní kolegyně?
Ne, nikdo nereaguje, takže platí i pro ty, co jsou doma, že se můžete zapojovat, protože všechno vidíte. Takže už mám odhalím. Výborně, Jihlava taky padla. Jo, Oličku jste řekli. Nevím, jestli jste říkali tu obavu. Jo? Jo, abyste op, aba. Jo? Takže, no, abyste viděli, takhle vlastně fungují různý ty rebusy, který zase najdete spoustu. Tohle by vás taky mohlo zaujmout. Toho jsem vyfotila na jedné škole, nadšená paní učitelka knihovnice, která ukrývala názvy knih takhle do obrázku. Jo? Martinus to dělal. Jo, to byly ty Martinus. Martinus, na nakladatelství Martinus. No, i paní učitelky. Terénu, jo, to je pěkná. Tady jenom, jak to vypadá na některých školách, které se tomu věnují. Tady nějaký příklad, třeba na někdy příště, protože paní doktorka už se aby skončila. Takže tohle je vlastně práce s tím textem, metodami kritického čtení, psaní. Klidně tady vlastně, co jsme viděli, tak bylo srovnávání pohádky klasiky Šipkové růženky a růženy podle Alojze Mikulky. A vlastně ty děcka to řeší v rolích. Tohle dělali čtvrťáci, jo, abyste měli představu. A o co tady jde? Nejde o to, že vlastně zvládnou přečíst text a ví, o čem byl. Ale oni vlastně jdou do hloubky toho textu. Jo? A z různých pozic, které si vybírají, tak vlastně řeší co a jak. Tak. Tady tohle prostě v těch knihovnách už na mnoha místech máte. O tom to taky je. Jo? Je to vlastně využití těch her. A tady jsou ještě pro vás nějaké tipy. Jo? Co k čemu. To, co je ale důležitý. Já teď nevím, jo, to tam ještě budu mít. To, co je ale důležitý, je, aby... Tak, tangramy taky znáte, ale tady je výroba toho tangramu, to znamená nejen jako, že ty tangramy dáme k dispozici, ale v okamžiku, kdy oni si je vyrobí, je to pro ně mnohem zajímavější, jo, normálně z těch pásek, které jsou magnetické, které jsou zápalky, které dělá Dino, ale spoustu toho taky dělá Albi, jo, existuje velká řada. A tady se mám chtěla ukázat, tohle je paní učitelka. Tohle je paní učitelka, která odpoledne má ten klub s dětskama, kde ty děcka jsou od první třídy až do 18 let a chodí tam všichni a řeší. A toto hraje paní učitelka proti ním, tak jenom abyste věděli, že je to motivace, urazit naši paní učitelku, protože jo, a to je jenom ten podnět, stačí ty hry dát k dispozici, ale být tam s nima a zahrát to s nima, protože to je taky jako ten důležitý okamžik. Teď už jenom zdroje, možná jste dřív znali stránky www.talentovaní, teďka je to přemigrováno na stránky www.zapojíme-všechny, s tím, že tam takhle najdete nadání. Pod tím nadáním najdete krajské sítě, ale taky spoustu zdrojů. Jihomoravský kraj jsme my tady. A tady máte nějaké zdroje, se kterými se dá pracovat. Tady tohle, to na vrchu, to je vlastně spousta materiálů, které vznikly v rámci implementace krajského akčního plánu v rámci Libereckého kraje a dali to k dispozici. Takže tam spousta námětů, her, vlastně nachystaných metodických listů. Tady nějaký elektronický zdroje, abyste věděli vůbec, o čem to nadání je. Nějaký podcasty, povídání o nadání, e-learningový webinář. Tady máte zase ten kontakt na nás. Tady, abyste věděli, jak je to z pohledu České školní inspekce, protože tam ta zjištění jako najdete. Z pohledu České školní inspekce je to ve školách velmi špatný. Vlastně máme velmi malé podíl žáků identifikovaných. Což by nevadilo, pokud by ve školách byla výuka diferencovaná a těch věcek by si někdo všímal. To znamená, nemusí být za mě, dělám nějakou dobu, nemusí být identifikovaný, ale musí být podpořený. Pokud já vím, co mám s ním dělat, nepotřebuju mít papír z poradny. Ten papír z poradny bývá často jako ochrana toho děcka, aby si ho sakra někdo všiml. Takže já bych těm dětem přála, abyste si ho třeba všimli vy.
Takže to nemusí být jenom podnět do škol, protože ty školy my oslovujeme, snažíme se s nimi pracovat, ale vzhledem k tomu, že tam nejde finanční podpora, tak často je to opravdu jenom o tom vnitřním pnutí pedagoga. Ano, i pro tuto děcka by se mělo něco dělat, ale není to s tou institucionalizovanou podporou, kde by byly vidět i ty finanční prostředky. A to, že to není novinka, to jsem vám tady dala nakonec, abychom si uvědomili, že už Komenský říkal, na daní potřebují mnohem více vzdělávání, neboť nebude-li bystrá mysl zaměstnána věcmi užitečnými, zaměstná se sama neužitečnými. Takže neobjevujeme Ameriku, je to o tom, že vlastně už Komenský si to uvědomoval a pracoval s tím. A my se divíme, že se nám ty děti prostě nudí. No a tady už jako Alberta Einsteina, který říkal, že nemá žádné zvláštní nadání, ale je jen vášnivě zvědavý. Takže já bych přála dětem, který chodí do vašich knihoven, aby tam našli místo, kde můžou být vášnivě zvědavé, kde najdou knihovníka nebo knihovníky, kteří se jim budou mít prostor věnovat a který jim vytvoří prostředí, kde to prostě půjde. Takže je to další potenciální výzva. Není to o tom jenom, když s tou partou přijdou ti nadaní, protože vy je tam poznáte. Jo? Pokud nejsou úplně srovnutí, tak vy je tam poznáte. Ale je to i o tom, že jim můžete nabídnout nějaký další prostor. A kdybyste cokoliv potřebovali, tak tady je kontakt na mě a třeba se ještě někdy uvidíme. Takže mějte se moc pěkně, ať se vám daří a doufám, že jsem aspoň někoho z vás namotivovala, abyste o tom začali přemýšlet. Takže děkuji moc. Abyste si nemysleli, že odejdete s prázdnou, tady máte ještě podklady pro podporu nadání, kde jsou QR kódy, abyste si to rovnou mohli zadat. Toto jsou publikace, na které tam máte elektronické odkazy, já vám je nechám kolovat. Nezeberte je, paní doktorce. Vy je máte elektronicky k dispozici, všechno toto. Jo? Takže ty tam linky jsou. A když bude cokoliv potřeba, budu k dispozici. Děkuji moc. Takovou aktivitu, která nám umožnila jednak seznámit se s problematikou, která nemusí být pro nás pro všechny tak jasná, citelná. Zároveň je, že není úplně jednoduchá a je naopak složitější, než si mnohý představujeme. A myslím si, že to otevření cesty pro nadané děti do knihoven je skvělý nápad. A i Národní pedagogický institut v těch takových notovištích bude slyšet na nějakou spolupráci s knihovnami a bude to pro něj cesta, jak s těmi nadanými dětmi třeba udělat, že knihovny tomu budou otevřeny a příležitost vlastně toho téma tady otevřít. Určitě jako, jak jsme si dneska, nebo tak, jak jste si dneska tak jako ukázkově zkoušeli hrát, tak takováhle setkání můžeme otevírat, abyste věděli vlastně, jaké jsou ty možnosti a současně, abyste mezi sebou sdíleli, protože to není o tom, jako že to všechno najde jeden člověk, ale o tom, že si vzájemně ty materiály sdílíme, říkáme, jak jsem na to přišel, co mě fungovalo, protože vy máte ty zdroje, současně si zalhávat v rámci pracovní doby, máte i čas třeba z některé zdroje vyhledávat a cíleně vlastně je zkoušet a pak se to předávat. Takže já právě ve vás vidím velký potenciál pro spolupráci a pro posun téhle oblasti. Takže budu moc ráda u toho. Je to sdílené, jenom se zeptám na jednu otázku, která by padla, musíme se přesunout dále online, které budou vlastně v tom tématu společného vzdělávání pokračovat. Takže tady nějaká otázka, která by měla tuhle chvíli padnout? Jsou ti nadaní žáci nadaní na všechno, nebo jestli jsou třeba na nějakou určitou část? Ne. Můžou být nadaní pouze na konkrétní oblast. Může být opravdu nadání čistě jenom v matematice. A pak třeba můžou působit podprůměrně jiný. Ano, v tělocviku. Kde jste říkala? V tělocviku. Ano, v tělocviku často, protože oni nemají čas na to, aby rozvíjeli svoje tělo, protože je to nezajímá. Často taky bývají nadání možná si toho všimnete, že bývají neobratní. Jo? Není tam ani ta jemná motorika dobrá, protože oni nemají potřebu stavět bábovky v písku. Jo? Takže kdybyste chtěli, i tam je prostor. Já už mám. Děkujeme a pokud bude ještě příležitost, tak
to zůstává, nebo musí ke státnici, tak na ní máte, takže myslím si, že spolupráce se může rozvíjet, ještě moc děkuju. Děkuji moc. Tak materiály samozřejmě, o kterých byla řeč, tak vám budu to poslány, protože všechno je také v elektronické podobě, takže posílala, bude to potom s dalšími materiály. Poslední tady tohoto typického bloku, že v něm jsou vlastně takové dva klíčové příspěvky, se k nám připojí paní doktorka Jana Zapletalová, kterou doufám, že budeme moci na chvíli i vidět, připojí se k nám online. A paní doktorka Zapletalová je významná česká psycholožka, žena, která se podílela právě na tom, o čem jsme tady dnes hovořili, protože ona byla vlastně spolutvůrkyní, iniciátorkou vyhlášky číslo 27 o dětech se speciálními vzdělávacími potřebami a v současné době se zabývá ve své práci především lidmi s poruchou autistického spektra, pracuje ve společnosti Za sklem a tuto problematiku si myslím, že by vám dnes mohla nastínit a přiblížit nám ji také z perspektivy knihovnické, protože v poslední době spolupracuje také s knihovnou Ústeckého kraje. Jejíž ředitelkou je paní magistra Jana Linhartová a i tu jsme dnes měli mít spojenou, ale paní ředitelka Linhartová je momentálně na Maledivách a asi hodinou se nám podařilo se spojit, tak nevím, jestli a spojení funguje, takže možná obě dvě budou moci něco k této problematice společného vzdělávání říci, protože v knihovně Ústeckého kraje funguje takzvaná PECKA, poradenské a edukační centrum, v němž právě ta problematika různosti, jinakosti přicházející do knihovny je tím, co může tato knihovna nabídnout a tím může být inspirativní pro ostatní. Takže nevím teď, jak to uděláme, jestli dáme slovo prvně paní doktorce Zapletalové, jestli se dobře slyšíme. No, já vás slyším, nevím, jestli vy mě slyšíte. Slyšíme vás výborně, takže pokud můžeme, tak máme tady i vaši prezentaci a nevím, do jaké míry vy vidíte, teda nás, teda nebo něco. No, já vás vidím rozmazaně, ale prezentaci nevím, proč se mi nepodařilo přes můj počítač nazdílet, to vůbec tomu nerozumím. Tak jestli tak my to tady budeme posouvat, pokud ji aspoň trošku vidíte, i v tom vzdálení. Já tam teď vidím hlavně Janu, teda se přiznám. Takže prezentace vidím kousíček, ale to je dobrý. Takže já bych prosila teda ten druhý slide, kdyby jsme mohli tím začít. Mým tématem je vlastně druhá skupina, nebo taková jedna velká skupina klientů knihoven, a to sice klientů autismem. Je to zvláštní skupina návštěvníků knihoven, které, nevím, jestli mám říci bohužel, nebo bohadík, v posledních letech významně přibývá. Jsou mezi nimi tedy mimořádně i děti i dospělí nadaní a dokonce i mimořádně nadaní. Takže dovolila jsem si citát Paula Valéryho, že svět má cenu jen díky těm, kteří jsou výjimeční, vymykají se a trvá jen díky těm, kteří jsou umírnění. Dál. Můžete další kliknout? Existuje řada vlastně teorií, které hovoří o tom, co je inkluze. Já jsem si vybrala inkluzi jako společenskou dohodu, protože z toho vyplývá, že jsme lidská společnost a musíme se naučit žít všichni společně, vycházet si vstříc všichni společně, tedy respektovat ty, kteří jsou z úhlu pohledu znevýhodnění na té druhé straně. To znamená, že potřebují naši pomoc, porozumění, pochopení k tomu, abychom s těmito, kteří jsou nějak odlišní, dokázali komunikovat. Další. Autismus je sice jedna kategorie diagnóz, říkáme jim poruchy autistického spektra,
ale není to jedno onemocnění, je to vlastně několik variant. Nejčastější varianta u dětí je dětský autismus, v poslední době velmi častý je atypický autismus. Pak mezi návštěvníky knihovny se nejspíš budete setkávat s tou třetí skupinou, to znamená s klienty s Aspergerovým syndromem, výjimečně s Rettovým syndromem, to spíš ne. Případně by tam mohly být ještě jiné pervazivní kategorie, které patří do takzvaných neurovývojových poruch. Kdybych vás měla upozornit, jak poznáte klienta s poruchou autistického spektra, tak jsou v podstatě tři takové hlavní ukazatele, hovoříme o nich jako o doménách. V podstatě se jedná o narušenou sociální komunikaci a schopnost navazování vztahů a interakci. Typické pro tyto klienty jsou repetitivní vzorce chování. Je tam opakování také zájmu, případně jiných aktivit, kdy toto onemocnění se nejdříve projevuje v dětském věku od 18 měsíců, ale my jako psychologové celkem neradi diagnostikujeme děti už v tomto věku, protože tam dochází velmi často k narušené komunikační schopnosti, která je současně projevem jiných onemocnění, třeba výchovové dysfázie. Takže se vlastně ten, kdo diagnostikuje, může celkem splést v tomto věku. Proto bych si myslela, že je lepší uchýlit se k diagnostice v období předškolního věku. U těchto klientů máme tedy nejenom narušenou komunikaci, ale máme tím pádem narušenou také sociální interakci, navazování vztahů. Ta porucha je pervazivní, tedy vše pronikající. To znamená, ona se vlastně promítá do chování toho jednotlivce v tom, že on neumí dobře vyhodnotit situaci, dost často nedokáže adekvátně reagovat, má zasaženou schopnost sdílet emoce s ostatními, a to i těmi nejbližšími. Vedle poruch řeči je tam také strojenost. V řeči se objevuje taková zvláštní škrobenost, výrazy. A co se týče vnímání obsahu sdělovaného, tak autisté jsou zajímaví tím, že vlastně vnímají řeč doslova, což může pro nás být v komunikaci celkem nepříjemné. Když se zaměříme na další domény, to znamená, v čem ještě se projevuje porucha autistického spektra, tak je to zejména neverbální komunikace. Vy určitě všichni víte, že my jako lidé komunikujeme převážně neverbálně. Vlastně 70% naší komunikace je neverbální a jenom asi 30% je komunikace verbální. Autisté, kromě toho, že mají problémy s verbální komunikací, tak mají také problémy s čtením řeči našeho těla, tedy s neverbální komunikací. Ta je u nich silně narušená. Současně se tam objevuje problém adekvátně reagovat na ty komunikační situace. Je tam také asymetrický oční kontakt. Většina z nich nedokáže oční kontakt delší dobu udržet nebo vůbec ani navázat. Je tam také narušené zrakové vnímání, sluchové vnímání, k tomu vám ještě něco řeknu. Zajímavé u nich je, že oni mají rádi věci tak, jak jsou na ně zvyklí, to znamená, je tam lpění na rutině. Jsou tam poměrně velké zvláštnosti ve vnímání, k tomu se ještě přiblížím. A je tam i taková zajímavost, že řada klientů z PAS má úplně odlišně nastavené vnímání pocitů bolesti, chladu a tepla, kdy řada z nich vůbec nedokáže odhadnout třeba situaci spojenou s nějakým nebezpečím. Takže třeba dítě neumí plavat, ale klidně jde do hluboké vody. Nebo neumí lyžovat, ale klidně si nasadí lyže a jde na hodně vysoký kopec. Další. Jak vy můžete poznat, nebo s čím můžete pracovat jako pracovníci v knihovně? Tak jednak se setkáte s klienty, kteří budou patřit do kategorie klientů s Aspergerovým syndromem, kteří budou komunikovat úplně běžně, jejich komunikace nebude mít velké zvláštnosti, kromě toho, že zpočátku budou nesmělí, trochu jim bude trvat, než komunikaci s vámi navážou, ale když se vám podaří tu jejich komunikaci, když se vám podaří toho klienta rozmluvit,
tak v případě hlubokého zájmu s váma bude komunikovat velmi dlouze a nebude vás chtít pustit ani ke slovu. Jiní klienti mají problémy s verbální komunikací, to znamená, ti komunikují většinou prostřednictvím znaků, nebo někteří jsou zvyklí komunikovat prostřednictvím obrázků, prostřednictvím karet. Knihovna si může samozřejmě otevřít systém PEX, což je elektronický systém komunikace, je to vlastně alternativní forma komunikace, pakliže máte takového návštěvníka, a tam prostřednictvím vhodných znaků se s tím klientem knihovny domluvit. Říkáme, že se jedná vlastně o komunikaci prostřednictvím obrázků. Někteří z nich jsou zvyklí komunikovat prostřednictvím gest, nebo dokonce vás přivést na to místo k tomu titulu, který je právě zajímá. To, co je důležité, když komunikujeme s klientem s poruchou autistického spektra, tak se snažíme vždycky volit takový velmi klidný tón hlasu. Snažíme se ani nemluvit moc hlasitě. Pokud je to možné, tak také eliminujeme zvuky, které jsou v našem okolí, což může být třeba klimatizace, cvakání propisky nebo dokonce jakékoliv jiné opakující se zvuky, které mohou vést k tomu, že pakliže přesáhnou tu smyslovou citlivost toho klienta, tak mohou vyvolat projevy chování, na které nejste připraveni. To znamená, klient může třeba pobíhat najednou po knihovně, může dokonce boukat do věcí, nebo někteří z nich i křičí poměrně hlasitě. To znamená, pokud je mnoho těch smyslových podnětů, informací současně, tak dochází k tomu, co označujeme jako přetížení toho klienta. Přetížení pak mohou samozřejmě vyvolat i maličkosti. Někteří klienti jsou velmi citliví také na dotek. To znamená, když budete mít třeba malé dítě a vezmete ho za rameno a budete mu chtít ukázat, kam má jít, tak proto dítě to může být spouštěčem takového smyslového přetížení a vlastně nespokojené reakce. Když si rozebereme jednotlivé druhy přecitlivělosti smyslu, tak řekla bych, že to je velmi zajímavé. Vlastně bych řekla, že to je kategorie informací o autistech, která je velmi zajímavá. V mnoha ohledech se netýká jenom tedy onemocnění spojené s autismem, ale i některých dalších psychických a psychiatrických onemocnění. Velmi zajímavý je syndrom Irlenové, což je vlastně takzvaná skotopická citlivost. To znamená, že ten člověk, který tímto trpí, tak vlastně prostředí kolem sebe má rozvlněné a rozhýbané. Tento syndrom se projevuje tehdy, jestliže na klienta působí neadekvátní zdroj světla, kdy takovým zdrojem světla mohou být třeba zářivky, nebo velmi silné světlo, které vyvolává právě tuto reakci, kdy ten klient se může cítit silně dezorientovaný, začne třeba mávat rukama nebo hledat nějaké pohyby, jak vyrovnat se s tímto pocitem, který má. Někdy se stane, že kromě světla vyvolává tuto reakci také sytá barva. Takže třeba když by knihovnice měla na sobě jasně červené nebo oranžové šaty, ještě ke všemu vzorované, což je letos móda v létě, tak by to u některých těch disponovaných klientů mohlo také vyvolat smyslovou přecitlivělost. Poznáte to podle toho, že tito klienti k sobě nezvykle tisknou víčka. Jo, to znamená, nejprve tam poznáte tisknutí víček a teprve potom si všimnete, že ten klient zneklidní a možná bude reagovat nějakým způsobem trochu odlišně jinak. Barvy, které jsou pro tyto klienty přijatelné, tak je barva modrá, všechny odstíny modré. Někdy pomáhají také brýle s modrými skly, kdy někteří klienti, kteří dobře znají toto svoje onemocnění, tak těmi brýlemi jsou obvykle vybaveni a do veřejných prostor s nimi přichází. Dále je to sluch. To bych řekla, že je docela známá věc, že se ví, že autisté mnohem intenzivněji vnímají vysoké frekvence zvuků než my, což vlastně jim způsobuje takzvanou hyperakuzi, to znamená takové pocity, které jsou spojeny s napětím v uších až vlastně s vysokými pocity bolestivosti. Tam, kde byste měli v knihovně třeba nějakou rekonstrukci nebo hlučnou klimatizaci nebo prostě nějaký zvuk, který je vysokofrekvenční, tak se doporučuje nabízet klientům sluchátka nebo ucpávky uší.
Klienta může samozřejmě rozrušit některého citlivce jakýkoliv zvuk, může to být třeba i telefon. Někteří z nich mají tendenci k ulpívání těch zvuků, je tedy třeba snažit se, pokud je to vůbec trochu možné, takovému prostředí zamezit, aby tam nedošlo k tomu, že ten klient bude zase z přetížení reagovat nějak neadekvátně. Jaké se tam objevují další odlišnosti ve vnímání? Dál. Někteří jedinci jsou, jak jsem už říkala, citliví na dotek. Někteří jsou citliví také na vůně a pachy. Takže zase, když budete mít klienta, budete mít třeba na sobě hezký parfém, který se vám líbí, ale klient vedle vás zneklidní, tak je velmi pravděpodobné, že u něho je velká citlivost na vůně a pachy. I v těchto případech se někdy může objevit neadekvátní reakce. Snažila jsem se vybrat ze všech těch informací, které máme o smyslovém přetížení u autistů ty, s kterými se vlastně docela běžně setkáváme a s kterými se můžete setkat také, pakliže vaše zařízení navštíví klienti s poruchou autistického spektra v kategorii dětského autismu nebo atypického autismu, kdy tato smyslová přetížení se objevují i u dalších typů poruch autistického spektra, ale už ne v takové šíři. Aspergerův syndrom, to je dítě nebo dospělý klient, který má obvykle vyšší intelekt. Mezi nimi jsou i mimořádně nadaní, takže slyšeli jste přede mnou přednášku o nadání a byla tam i zmínka o mimořádném nadání, kdy právě některé znaky mimořádného nadání jsou typické i pro Aspergerův syndrom. Jsou to většinou lidé, kteří jsou špatně navazující sociální kontakty, mají tendenci být perfekcionističtí, dožadují se informace v takové struktuře, v jaké oni požádali, někdy jsou i takový jako stereotypičtí, ulpívaví, mají celkem problém navázat reciproční, čili vzájemnou komunikaci, tedy z jejich strany ta komunikace je obvykle jednostranná. Často mají problémy se sociální izolovaností v jakékoliv společnosti, v jakémkoliv vztahu. Dost často třeba partneři, kteří uzavřou manželský svazek a oba nebo jeden z nich trpí tímto, tak manželství končí nezdarem. Mají velmi často neobvyklé zájmy, ale neslučujme je prosím s takzvanými savanty. Savanti jsou ti, kteří mají obvykle snížený intelekt, ale přitom některé velmi hluboké dovednosti. To je třeba Rain Man, kterého znáte určitě všichni z filmového zpracování s Dustinem Hoffmanem. Tak takový samozřejmě všichni nejsou. Řekla bych, že to filmové zpracování trochu udělalo paseku v tom, jak lidé dnes autisty vnímají. Jejich neobvyklé zájmy jsou často velmi hluboké, to znamená, oni se nespokojí třeba s jedním zdrojem, ale vyhledávají mnoho zdrojů na téma, které je pro ně důležité. Dost často jsou to témata spojená s dopravními prostředky, s lékařskou vědou, s některými literárními disciplínami, s matematikou. Dá se říci, že vlastně v celém tom spektru vítězí hlavně technické disciplíny. To, co je pro tuto klientelu typické, jsou to většinou lidé velmi úzkostní současně, ačkoliv tak nepůsobí na první pohled, a bývá u nich přítomná i depresivita. Tímto syndromem v posledních letech trpí čím dál tím větší populace dětí, kdy je, jak jsem říkala, pro ně typická sociální izolovanost a vlastně ti to nedokáží bez pomoci okolí si s tímto poradit. Dokonce máme řadu klientů, kteří nejsou schopni vůbec docházet mezi další společenství, to znamená ani mezi vrstevníky, ani nemají práci, nechodí do práce a tudíž asi budou mít problémy i s tím, aby navštívili knihovnu, byť jejich zájmy mohou být velmi hluboké. Přítomná je u nich i motorická neobratnost, nápadné pohyby, někdy mají i velmi zvláštní jemnou a hrubou motoriku. Někteří z nich se kývají ze strany na stranu, dělají takové jako třepetavé pohyby rukama. Zvláště, když třeba na něco přijdou při čtení textu a v tom textu najdou informaci, která je pro ně důležitá a zajímavá, tak začnou dělat takové jakoby opakující se pohyby pěstmi, které vlastně znamenají nikoli výraz nespokojenosti, ale naopak absolutní spokojenost.
I oni jsou samozřejmě smyslově přecitlivělí, bývají vysoce unavitelní a, jak jsem říkala, podobně jako nadanci, jsou obvykle perfekcionističtí. To, co je docela zvláštní u této skupiny lidí, dětí, tak je jedna věc, které byste si během třeba návštěvy v knihovně mohli také všimnout. Jsou to totiž klienti, kteří mají velmi špatnou krátkodobou paměť, ale mají výbornou dlouhodobou paměť. Možná znáte autorku Temple Grandin, která kdysi řekla, což je lékařka, autistka, zvěrolékařka tedy, poměrně velmi známá autorka textů, ve kterých seznamuje s pocity lidí, kteří mají Aspergerův syndrom. Tak právě tato dáma řekla, že kdyby byla počítačem, měla by procesor stejný jako starý Intel 286. To znamená, že oni skutečně tu kapacitu té krátkodobé paměti si musí spojovat s určitými specifickými mnemotechnickými technikami, aby si vlastně tu informaci vložili do té paměti a ona se stala dlouhodobou. Jsou to lidé, kteří mají obtíže dělat více věcí najednou, to znamená, nedokážou si zapamatovat třeba dlouhé sekvenční informace, mají obtíže s koncentrací pozornosti na jedno téma, mají i problém užívat současně zrak a sluch. Takže když byste k ním přišli a vyžadovali od nich, aby vás sledovali zrakem, ale současně byste jim sdělovali nějakou informaci, tak by to pro ně bylo velmi náročné. Ostatně je to z toho důvodu také, nebo to je ten důvod, proč řada lidí s autismem nedokáže koukat druhému do očí současně při komunikaci s ním. Mají také obtíže spojené, jak jsme už několikrát řekli, s tím smyslovým přetížením. Mají velké rozdíly v užívání preferenčních vstupních systémů, to znamená, jak vlastně si vkládají informace do hlavy, to znamená, který je ten vstupní preferenční systém. Tím myslíme zrak, sluch, myslíme tím ale také pohyb, myslíme tím také zážitek, počitek, nějakou informaci. Dokonce někteří z nich se učí prostřednictvím toho, že si dělají číselné řady nebo různé statistiky a fakta. Samozřejmě řada těchto lidí bývá často také pod vlivem farmak, takže v jejich chování se může projevit i tahle skutečnost. Jaké bychom mohli definovat obtíže? Mohli bychom definovat jako obtíž rychlost reakce na slovní pokyn. To znamená, když vy mu něco řeknete tomu člověku, tak vlastně mu chvíli trvá, než zareaguje. Problémem bývá i doslovné chápání řeči, takže bych se raději vyvarovala sarkazmu nebo vtípku, protože to oni vůbec nechápou. Mají problémy také orientovat se v prostoru a čase, to znamená, je dobré pakliže chcete, aby se někam posunuli nebo někde našli to, co hledají, tak je doprovodit. Mají někdy problémy v tím se rozhodnout, přizpůsobit se, mají nedostatek empatie, to znamená, oni nedokážou úplně chápat, co jim sdělujete, mají potíže s tím porozuměním sociálních signálů, tedy i těch neverbálních. No a dost často špatně vyhodnocují změny v pravidlech, takže třeba když řeknete, už končíme, za chvíli budeme zavírat, tak oni budou sedět a pokud je to zajímá, to, co právě dělají, tak se nebudou mít k odchodu. To znamená, je třeba v tomto případě podporovat hlavně mluvenou komunikaci vizuálně, tam, kde ten klient úplně nerozumí a vidíte, že třeba sebou nosí komunikační knihu. Pomáhat jim v tom, aby když přijdou něco studovat, tak aby měli prostor pro sebe, aby tam měli určitou strukturu a aby tedy jste hlídali třeba pro ně ten čas, který mají určený. Lidé tohoto typu jsou velmi často vlastně psychiatrickými pacienty, bývají velmi úzkostní, jak jsem říkala, bývají depresivní. Někteří z nich mají počítač jako zdroj problému, to znamená, když je odkážete třeba na práci na počítači nebo na zdroje, tak je mezi nima celá řada těch, u kterých je takzvaný fatigue efekt, to znamená, otevřou počítač a okamžitě jsou unavení, chce se jim spát a někdy mohou mít i ten strach z toho počítače. To znamená, je třeba vlastně mít na paměti celou řadu specifik. Vím, že v tuto chvíli to možná vypadá velmi obtížně, ale věřte mi, že když budete mít na paměti pár zásad, o kterých jsem hovořila, tak s těmi klienty dokážete docela dobře pracovat a možná řada z nich bude pro vás i velmi zajímavá.
U některých těch klientů, zejména u malých dětí, se objevuje takzvaná komorbidita, to znamená, velmi často je tam další znevýhodnění, kterým je zejména ADHD. To jsou děti, které my jim říkáme tryskomyšky, které neposedí, budete mít problém je uhlídat v prostředí knihovny, jsou podráždění, mají střídání nálad časté, je tam nízká frustrační tolerance, to znamená, že oni mají velký problém se koncentrovat na cokoliv a zátěž, kterou může přinášet návštěva nového prostředí, pro ně může být tak veliká, že nejsou schopni v té knihovně vůbec fungovat. Před sebou ještě vidíte řadu dalších zvláštností, které se s tímto pojí. Je tam celá řada specifik, o kterých jsem nehovořila, ale které pro vás nejsou tak podstatné pro práci v knihovně, jako je třeba jejich špatné stravovací návyky nebo jejich špatný spánkový režim, který se právě bohužel promítá do toho, že tito lidé jsou zvýšeně unavení. Je tam často i nedodržování pitného režimu. Oni vlastně ani neví, že se nenapili nebo že nejedli. Je tam uzavírání se hodně sama do sebe, kdy právě mezi těmi adolescentními klienty, někdy velmi nadanými, je mnoho klientů, kteří vůbec nevychází z prostředí domova a vlastně ani nechodí do školy, protože se u nich všechny tyto syndromy natolik zkomplikovaly, že nejsou schopni spolu nažívat s ostatními lidmi. No a závěrem jsem si dovolila takový citát, opět jsem zvolila Temple Grandin, která říká, že pokud chcete změnit chování dítěte, tak byste se nejprve měli podívat na svoje vlastní chování. Protože právě výchova dětí s autismem je hodně složitá. Musím říct, že v řadě případů se nám potvrzuje, že znaky toho dítěte a jeho chování jsou samozřejmě dost často také odrazem rodinné situace a toho, co se děje doma. Takže je potřeba s tímto velmi pečlivě, citlivě pracovat. Takže asi na tyhle děti nebudeme křičet, co to máte za nevychovaný dítě, ale budeme vlastně citlivě se snažit pomáhat těm maminkám, které přijdou s takovými dětmi třeba do knihovny nebo i dospělým, kteří budou působit trochu zmateně, jim pomáhat. Sami autisté nemají rádi to označování autista. Hovoří o tom, že jsou neurotypičtí nebo jiní. V poslední době vznikla celá řada knih, které vlastně vysvětlují atypický autismus. A tím bych asi já svůj příspěvek skončila. V mém příspěvku současně je tedy příspěvek paní doktorky Linhartové, takže předpokládám, nebo paní magistry Linhartové, takže předpokládám, že ona si to možná sama sdělí. Nebo jestli to mám říct já. Za úžasnou přednášku, za představení toho komplexu, co představeno býti mohlo, a i za velmi funkční vstupy do toho knihovního prostoru, což je pro tohle auditorium určitě cené. Takže děkuji moc. Pokud je nějaká otázka, která by měla padnout v tuhle chvíli a týká se problematiky probírané před chvílí, tak určitě se ptejte. Případně spousta věcí může být ještě dořešena potom i mailovou komunikací, třeba dáme na paní doktorku kontakt. A nyní teda poprosím paní ředitelku Janu Linhartovou z knihovny Ústeckého kraje, aby byla tak hodná. Pokusila se nám v 5 minutách. Vím, že je to velký úkol, Jani, promiň, 5 minut pro tebe. Aktivity, které vlastně završují to, o čem jsme se tady dnes bavili, a jsou to aktivity, které ukazují, že může v knihovně fungovat centrum, které se zabývá žáky se speciálními vzdělávacími potřebami a dokáže spolupracovat se školami a s aktivitami veřejného prostoru. Takže Jani, máš slovo a zároveň... Já tam jenom mám takovou poznámku, jo, protože v té mojí prezentaci to pokračování je právě prezentace paní Linhartové. Ano, my to dáme zpátky určitě, jo, dáme to zpátky a je to pokračování, takže Jani, máš slovo a doufejme, že z Malediv to bude bez problémů. Tak dobré odpoledne. My už to máme odpoledne, tak já děkuji svým dvěma předřečnicím za skvělé prezentace. A paní doktorka v prezentaci má vlastně prezentaci našeho poradenského edukačního centra, které vzniklo v knihovně v roce 2019, vlastně půl roku před tím
nějakým způsobem jsme o tom informovali a v roce 2019 získalo poradenské edukační centrum vlastně ocenění ministra kultury za knihovnický počin roku. Za to, že mohlo to centrum vzniknout, děkuji paní doktorce Zapletalové a paní magistře Martíně Brhelové, které mě vlastně k tomu, co vzniklo v knihovně Ústeckého kraje, dali zelenou a velmi spolupracovali na tom, co jsme v knihovně otevřeli. Je to vlastně nová služba a nové oddělení, které se neustále od toho roku 2019 vyvíjí a vlastně základem toho byla možnost setkávání, prezenčního setkávání a využívání všech distančních forem práce. Víte všichni, že nás v únoru, nebo spíš přímo, můžu říct, 12. března 2020 všechny zavřela pandemie covidu. Přesto všechno naše poradenské edukační centrum se nezavřelo a všechny možné semináře jsme se velmi rychle naučili sdílet i hybridně, tak jako dnes již probíhá tato konference. My jsme s paní ředitelkou Brhelovou měli vlastně vystupovat na NASIVu a den před tím naším vystoupením nás všechny COVID zavřel. Já bych, protože mám na to velmi, velmi málo času, tak jak mi řekla paní doktorka Mazáčová, tak opravdu jenom v rychlosti řeknu, co naše centrum nabízí, co se nám povedlo, ale i nepovedlo a co plánujeme do budoucnosti. Musím říct, že v současné době, a na to velmi slyší všichni pedagogičtí pracovníci, naše centrum nabízí registraci pro všechny pedagogické pracovníky zdarma. Oni toho využívají, ta registrace přímo probíhá v tom daném centru a vlastně se všichni zároveň pedagogičtí pracovníci, a jestli jsou to učitelé, jestli jsou to asistenti, jestli jsou to vychovatelé, nebo jsou to poradenčtí pracovníci, mají možnost seznámit s různými typy pomůcek pro žáky se speciálními vzdělávacími potřebami, ale i pro žáky nadané. Tak jak paní Veselá vám ukazovala všechny možné pomůcky a všechny možné hry, které jste viděli v její prezentaci, tak my vlastně tyto pomůcky nakupujeme, zpracováváme. A nejenom, že mají možnost si to učitelé, rodiče i žáci vyzkoušet, ale mají možnost si ty pomůcky i půjčit. Zároveň do našeho centra chodí i studenti pedagogické fakulty na takové náslechové hodiny a mají možnost si vlastně všechny ty pomůcky v rámci své návštěvy v knihovně a v rámci výuky odzkoušet. Od letošního března jsme ve spolupráci se speciálně pedagogickým centrem při speciální škole pod parkem, kterou vede paní ředitelka Brhelová, otevřeli nízkoprahové poradenství pro rodiče, studenty, ale i učitele. A je to vlastně takové poradenství, kdy kdokoliv může přijít se s něčím poradit, aniž by vyhledal klasickou poradnu nebo klasické SPCčko. Zároveň v tom našem centru je informační centrum celého nakladatelství Fraus. Máme tam ukázky všech učebnic, které se používají na základních i středních školách, včetně pracovních sešitů. A máme tam spoustu odborné literatury nejenom pro učitele, ale zároveň i pro rodiče. A vlastně ty knihy jsou všechny na jednom místě a naši knihovníci nebo naši pracovníci, kteří pracují v centru, i s výběrem těch knih pomáhají. Zároveň každoročně pořádáme veletrh jak na společné vzdělávání, který už letos bude mít 9. ročník a vlastně tento veletrh je setkáním všech učitelů, knihovníků a vlastně prodejců speciálních pomůcek, které se využívají. Co se nám povedlo za těch 5 let, kdy vlastně to centrum funguje, tak musím říct, že jako benefit beru to, že se podařilo podepsat memorandum s Ministerstvem školství, mládeže a výchovy. Podepsalo ho ministr kultury a ministr školství a myslím si, že se i komise, která se setkává a jeho členkou je i paní doktorka Mazáčová, posouvá dál a opravdu už knihovny, ministerstvo školství bere jako své partnery a nejenom knihovny, ale všechny paměťové instituce, to znamená muzea i galerie.
Dále se nám v loňském roce podařilo navázat i spolupráci s Národním pedagogickým institutem České republiky, o čemž určitě mluvila i paní Veselá z NPI. V každém kraji ta spolupráce probíhá jinak, někde intenzivněji, někde méně intenzivněji, ale ve všech krajských knihovnách ta spolupráce probíhá s vlastně krajskými knihovnami. To se nám povedlo i, musím říct, dobře, ale i méně dobře je to, že jsme dokončili projekt, který jsme vlastně realizovali z operačního programu Věda, výzkum, vzdělávání. Paní doktorka Mazáčová řídila projekt, co v učebnici nebylo. My jsme v rámci našeho regionu měli podobný projekt Mý svět přečtený. V té prezentaci, kterou dostanete, budete mít i odkaz na tento projekt. V rámci toho projektu jsme zpracovali 18 vzdělávacích lekcí, které může kdokoliv, kdykoliv využívat nejen v knihovně, ale i ve škole, protože ten projekt vznikal v kooperaci knihovník-učitel. Dále se nám v rámci takzvaných IKAPů podařilo dokončit pilotáž projektu databáze pomůcek, na který bychom dále chtěli navázat právě ve spolupráci s paní doktorkou Zapletalovou a chtěli bychom, aby z tohoto projektu, z té databáze pomůcek, vznikl celorepublikový projekt Pomůckovna. Chtěli bychom, aby ho podpořilo ministerstvo školství a aby pomůcky, které školy kupují, se dětem dostaly přes síť knihoven rychle a vlastně školy nemusely a rodiče a vlastně učitelé čekat, než se ta pomůcka zakoupí a než vlastně dojde tam, kam dojít má. V letošním roce jsme také pilotovali projekt jak na mediální vzdělávání v rámci našeho centra a vlastně ten pilot řídila naše knihovna ve spolupráci s panem Kaderkou, zasáhla všechny pověřené knihovny v Ústeckém regionu. V každém městě, kde je pověřená knihovna, vznikl tým knihovník, učitel a celý ten projekt byl zakončen dnem mediálního vzdělávání na Univerzitě Jana Evangelisty Purkyně, s kterou jsme letos taky uzavřeli partnerskou smlouvu, nejenom naše knihovna, ale všechny ty pověřené knihovny. Takže i univerzita je aktivitám knihovny velmi nakloněná a to nejenom pedagogická fakulta, ale primárně i filozofická fakulta, přírodovědecká fakulta a další. Určitě se nám podařilo zaktualizovat nabídku stávajících lekcí pro školy, protože jsme z projektu Mý svět přečtený dokázali zařídit polytechnickou dílnu s 3D tiskem, nahrávací studio, výtvarné ateliéry, šicí dílny. A tak si k nám vlastně nejenom školy, ale i veřejnost chodí do knihovny pohrát. Myslím si, že tady i dostávají příležitost rodiče nadaných dětí, protože všechny ty aktivity jsou nízkoprahové a jsou dostupné pro všechny. Co se nám taky podařilo a kde jsme nejenom my, ale všechny knihovny v České republice velmi rychle zareagovaly na válku na Ukrajině a díky síti knihoven v České republice se velmi rychle podařilo začlenit a pomoci se začleňováním ukrajinských dětí do výuky. První přednáška byla o dětí nadaných. My už třetím rokem spolupracujeme s Badatelskou akademií Badatel. V naší knihovně už druhým rokem pravidelně probíhají badatelské týdny v knihovně, kdy děti, které dostanou doporučení z poradny, tak vlastně mají možnost se přihlásit na ty badatelské týdny a v knihovně vlastně fungují ve spolupráci právě s lektorkami, které Badatelskou akademii vedou. Co chci zdůraznit a navážu na přednášku paní doktorky Zapletalové, před 3 roky vznikl projekt Pasažéři v knihovně a je to projekt pro děti a rodiče, které mají poruchu autistického spektra. Tento projekt již jede třetí rok, sjíždějí se na něj vlastně rodiče z celého Ústeckého kraje se svými dětmi od 12 let a začínalo se asi na 10-12 dětech a dnes jednou měsíčně k nám do knihovny zavítá více než 50 rodičů. Je to vlastně nastavené tak, že rodiče si vytvoří jednu komunitu a terapeuti pracují s dětmi
A je to velmi zajímavý projekt, který dnes schání podporu u nadačního fondu České obchodní banky. Samozřejmě jsme rádi, že můžeme realizovat spoustu projektových dnů pro základní i střední školy a vlastně sáhnout si na šablony, které mají školy z ministerstva školství. A myslím si, že i velmi oblíbené jsou příměstské tábory, s kterými jsme začínali právě s ukrajinskými dětmi a dneska vlastně v letošních prázdninách máme čtyři turnusy táborů. Jeden pro ty nejmenší s tématem Poznáváme svět, další pro umělecky zaměřené děti ve světě umění, pro technicky zaměřené děti od foťáku ke hvězdám a pro děti mající rádi angličtinu, tak American Superheroes. Co plánujeme? A už budu velmi rychlá. Rozšíření právě té databáze pomůcek na pomůckovnu, intenzivnění spolupráce s Národním pedagogickým institutem, implementace dlouhodobého záměru Ústeckého kraje právě v oblasti informační a mediální gramotnosti a práce s nadanými dětmi, kde bychom chtěli ve spolupráci s paní Portešovou z Brna vlastně využívat testování nadaných dětí. Právě poradenství v oblasti školní zralosti a logopedie. Chceme intenzivněji začít spolupracovat s dětmi zrakově postiženými a nejenom s dětmi, ale s jejich rodinami i školami a to stejné i s dětmi, které jsou sluchově postižené. Chceme rozvíjet unikátní aplikaci, kterou jsme chtěli minulý týden. Aplikace se jmenuje Bestiář a vznikla na základě knížky Bajná knihovna, která vznikla z našeho regionálního fondu a mluví o bajných bytostech a strašidlech v našem regionu. A tyto strašidla jsme převedli do aplikace a budou vodit rodiny a školy na zajímavá místa Ústeckého kraje. Co se nám nedaří a chtěli bychom, aby se nám to více dařilo, tak dostat tu nabídku do učování a nízkoprahových aktivit do škol a chtěli bychom, aby více děti ze sociálně znevýhodněného prostředí tu knihovnu opravdu využívali bez toho, že by je to stálo kdo ví kolik peněz. Zároveň čekáme na schválení projektu s Centrem pro vědecko-technické informace v Bratislavě, kde my je budeme učit, jak pracovat v nahrávacím studiu, točit tam audioknihy a podcasty a oni nás zase naopak nabíjí a jak se pracuje v robotice. Zároveň spolupracujeme s pedagogickou fakultou na aktivitách souvisejících s umělou inteligencí. A nově jsme realizovali projekt Kuk na přijímačky. V příštím školním roce chceme zrealizovat Kuk na maturitu, Kuk na SCIO a na scénu. Projekt už běží a vznikají krásné nové podcasty. V té prezentaci, kterou vy dostanete, budete mít odkaz na právě již zmíněný projekt Mít věk přečtený. Dále odkaz na projekt databáze pomůce. A na závěr bych vás chtěla pozvat, pokud budete mít čas na vernisáž výstavy s komentovanou prohlídkou, kterou naše knihovna koupila. Projekt se jmenuje Identita, příběh českého grafického designu. Odkaz na akci budete mít, vernisáž bude probíhat 5.6. den předtím, než bude vernisáž této výstavy probíhat v Praze na Belvederu. My bychom chtěli vlastně na základě i takzvané nové knihovny výstav realizovat projektové dny pro základní a střední školy. A k tomu všemu, co jsem řekla, chci jen všem říct, že kdyby všechno to, co jsme tady zmínili, mělo fungovat bez problémů, tak to vlastně nejde. My si velmi vážíme toho, že nás ve všech aktivitách, které se vám sdělila, podporuje zřizovatel a to nejen finančně, ale i mentálně. A pro mě je velmi těžké změnit myšlení mnohých našich zaměstnanců, kteří těžko přijímají změny nutné k transformaci knihoven, protože knihovny se v současné době všechny knihovny musí změnit na kulturně edukační a komunitní centra. Naše knihovny musí posílit nové profese, ať jsou to lektoři, umělci, fotografové pracovníci, produkční, marketáci, projektáci, speciální pedagogové,
pedagogové, sociální pracovníci, psychoterapeuti a časem možná i pracovníci veřejné správy, protože pokud se stát rozhodne pověřit knihovny výkonem veřejné správy, tak možná úředníci časem začnou pracovat i v knihovnách. Jak to bude, to nám všem ukáže čas. Já vám děkuji za prostor a pokud máte nějaké dotazy, tak jsem vám ještě k dispozici. No, my děkujeme mockrát za skvělé připojení a za komplexní představení toho, jak úžasná je knihovna Ústeckého kraje a co potřebného nejenom pro děti se speciálními vzdělávacími potřebami dělá a přejeme jí samozřejmě, aby se jí to dařilo. Ptám se tady na závěr tohoto bloku, který už přetahujeme, jestli ještě nějaká otázka, nebo si to necháme potom dokulovat, nebo do nějaké jiné chvíle. Láska není, takže moc děkujeme. Jani, užij si dovolenou zaslouženou, na čerpáš trochu sil do dalších úžasných aktivit a nápadů a těším se na setkávání. A děkujeme i za pozvánky na ty akce, které děláte. Určitě se tady najdou, kteří rádi přijedou. Moc děkujeme, děkuju taky paní doktorce Zapotalové a opakujte se.